Tak, hezké odpoledne, dámy a pánové. Já vás vítám na svém vystoupení, které se týká doplňků a aplikací v disku Google. Já se jmenuji Radovan Jansa, jsem trenérem společnosti Google pro produkty pro vzdělávání, G Suite for Education. No a kromě toho, že jsem lektorem, trenérem, implementuju G Suite pro školy a pro firmy, tak jsem taky učitelem, na 2 dny v týdnu učím na gymnáziu v Novém Jičíně zeměpis a informatiku. Tématem našeho setkání je tedy disk Google a všechno, co se týká driveu. A během 25 minut, které na to máme, tak se podíváme na tipy a triky v disku Google. Podíváme se, co je takzvaný G Suite Marketplace a taky, jaké rozšíření a aplikace můžeme v disku Google použít. A na závěr, pokud budou dotazy, máme několik minut na jejich zodpovězení. Takže pojďme se podívat na první část, a to jsou tipy a triky pro disk Google. První z nich je převod obrázků a PDF-ek na samotný text. Pojďme se podívat na to, jakým způsobem to můžeme udělat. Zde si všimněte, že máme obrázek. Je to obrázek JPGčko, ve kterém je fotka z New Yorku, kde je nějaký text vyfocený na nějaké informační tabli. No a v okamžiku, kdybychom chtěli z obrázku anebo z PDFka dostat text, vyextrahovat text, tak stačí, když na daný soubor v disku Google klikneme pravým tlačítkem myši a vybereme v nabídce otevřít v aplikaci a z nabídky vybereme aplikaci Dokument Google. Během pár desítek sekund se nám otevře v nové kartě. Dokument, ve kterém nahoře vidíme tu samotnou fotku nebo PDF-ko. A hnedka pod tím je vyextrahovaný celý ten text. Funguje to bezvadně, máte možnost si třeba na prezentaci nafotit nějaké slajdy vlastně z prezentací a tyto obrázky si přímo vlastně kliknutím převést do vlastně podoby, kterou máte možnost upravovat. Jsou tam samozřejmě jisté limity. Tím prvním limitem je ten, že maximální velikost souboru, který takhle převádíte, musí být menší než 2 mega. A zároveň, že velikost písma musí být minimálně 10 pixelů, jo, aby ten systém byl schopen ten text vyextrahovat. A co se týče množství jazyků, které umí, tak je to prakticky většina jazyků, které se nacházejí v Google překladači. Takže toto je první vychytávka, a to převod textu z obrázků anebo z PDF-ek. Druhý tip nebo druhý trik je používání domény .new pro vytváření dokumentů. To znamená, pokud jste přihlášení v Gmailu, chcete si rychle vytvořit nějaký nový dokument, stačí si ve vedlejší kartě napsat jenom doc.new a vystreamuje se vám čistý dokument. Nebo podobně máte možnost použít třeba presentation.new, sheet.new, forms.new pro formuláře, anebo dokonce sites.new pro vytvoření nové webové prezentace. Takže je to strašně praktické, můžete opravdu pouze doc.new a máte hotový dokument třeba na nějaké rychlé psaní poznámek z nějakého jednání. Třetím typem a trikem pro disk Google je sdílení online dokumentů jako PDF-ka. Znamená to, že mám nějaký onlineový dokument a budu ho chtít nazdílet tak,
aby ten, kdo klikne na odkaz, aby se mu přímo stáhlo PDF-ko. Tudíž, aby se mu neotevřel dokument, ale bylo to vlastně přímo ke stažení. Ten drobný trik, jak to udělat, spočívá v tom, že v prvním kroku, když budu chtít udělat tedy z dokumentu onlineového odkaz ve formě PDF-ka, tak musím nejdříve ten dokument nasdílet ve formě odkazu. To znamená, že musím získat odkaz. To udělám tím způsobem, že kliknu na tlačítko sdílet a z nabídky vyberu sdílet ve formě odkazu. Nebo získat odkaz. Kliknu na získat odkaz a stane se to, že tento odkaz vypadá takhle. Končí lomítko edit, otazník USP rovná se sharing. A my, když budeme chtít z toho udělat odkaz, který bude jakoby živým PDFkem, tak akorát tu koncovku edit USP rovná se sharing přepíšeme a nahradíme to export, otazník, formát rovná se PDF. Takže bychom skopírovali tuhletu část textu a nahradili v odkazu poslední části za lomítkem. A potom by ten odkaz pro sdílení vypadal tak, že bude končit lomeno export, formát PDF. V okamžiku, kdy na to uživatel klikne, tak se mu přímo stáhne PDFko. Posledním trikem, který jsem pro vás vybral, je možnost dávat do názvu složek různé emotikony. Ideální cesta podívat se na stránku getemoji.com, no a tam si vybrat svůj emotikon, no a potom to vypadá tak, že přímo do názvu souboru máte možnost vkládat různé emotikony. Takže tady vidíte třeba u Google, že jsem vložil červené srdíčko a například u složky traveling jsem vložil letadlo. Jo, takže getemoji, trošičku si ten disk Google nějak zpříjemnit, nějak zličtit právě tím, že tam můžu vkládat emotikony. V okamžiku, kdy si budeme chtít rozšířit disk Google, případně další aplikace o nějaké vychytávky, nové funkce nebo aplikace přímo třetích stran, můžeme šáhnout po takzvaném G Suite Marketplaceu. G Suite Marketplace je tržiště rozšíření a aplikací, kde mám vyšší stovky různých aplikací a rozšíření, které vytvářejí vývojáři a firmy, čili třetí strany. Můžu si je snadno filtrovat podle různých kategorií, můžu si je potom také instalovat pro svůj účet a případně pro celou doménu. K tomu, abychom si mohli nainstalovat různá rozšíření, tak se podíváme na to, jakým způsobem bychom teď mohli postupovat. Já si přepnu sdílení obrazovky tentokrát na režim celá plocha, ať to máme dynamičtější. A pojďme se podívat teď, jakým způsobem tedy dostat nabídku G Suite Marketplace. První z nich je ta, že kliknu vpravo nahoře na nabídku zvanou aplikace Google a z nabídky úplně dole vyberu další nabídky online tržiště aplikací. V tomto okamžiku mi vyjede nová záložka, na které vidím různá rozšíření pro disk Google a jiné aplikace. Všimněte si, že v levém sloupci vidím možnosti filtrovat si daná rozšíření, například různých žebříčků nejlépe hodnocených nebo podle kategorií firemní rozšíření, produktivita, vzdělávání a podobně. A taky v té spodní části
Můžu si filtrovat rozšíření podle toho, s jakou aplikací konkrétně fungují. Takže pokud si kliknu na funguje s tabulkami, tak se mi zobrazí rozšíření, která fungují s tabulkami Google. Pokud si kliknu na funguje s prezentacemi, uvidím rozšíření, které je pro prezentace. No a nás bude taky zajímat hlavně funguje s diskem. Jo, v čem se to liší? Když si vyberete rozšíření, která fungují s diskem, tak máte přímo v disku Google možnost ty soubory různých třetích aplikací, třetích stran vytvářet. Když si ukážeme konkrétní příklad, budu chtít vytvořit nějakou mentální mapu, nějakou mapu myšlenkovou přímo v disku Google. Já jsem si předtím připojil do svého disku Google aplikaci zvanou Mind Map. No a když budu chtít vytvořit mentální mapu, stačí tlačítkem plus přidat a v položce více si přímo vytvořit zde aplikaci, tedy soubor z aplikace Mind Map. Když na to kliknu, v nové kartě se mi přímo otevře mentální mapa na vizualizaci nápadu myšlenek. Zde napíšu G Suite Day. Vidíte, že můžu vytvářet jednotlivé myšlenky a takhle krásně vytvářet mentální mapu. Taky můžu povolit takzvaný autosave, což znamená, že se mi každou, tuším, že minutu, bude automaticky ten soubor ukládat do disku Google. No a v okamžiku, kdy mám hotovou mentální mapu, kterou můžu stejně jako v disku Google sdílet a spolupracovat se svými kolegy v rámci třeba domény, no tak daný soubor naleznu na svém disku Google. Vidíte, že i ta ikonka toho souboru je jiná, než jsou ty Google aplikace. Tady vidím takového nějakého modrého pavoučka. Když kliknu opětovně na G Suite Day, tak se mi otevře náhled dané mentální mapy. Když kliknu pravou myší a vyberu z nabídky otevřít v aplikaci, tak už tady vidím Mind Map for Google Drive a otevře se mi přímo z disku Google daný soubor. Takže pokud uvidím v G Suite Marketplace aplikace, které jsou přímo a které fungují s diskem Google, jedná se o možnost přímo ty aplikace vytvářet nebo otevírat z disku Google. Další cesta, jak si dostat rozšíření do disku Google anebo aplikací, je tedy buď použít G Suite Marketplace, který jsme si právě ukazovali, no a nebo v konkrétních aplikacích či produktech kliknout nahoře v hlavní nabídce na sekci doplňky a vybrat si konkrétní doplněk z nabídky získat doplňky. Tímto způsobem se vám zobrazí pouze doplňky, které fungují v tomto případě z dokumenty. Kdybych si chtěl podívat pouze na doplňky fungující s diskem Google, klidně si můžu zajít do disku Google, dát přidat, vybrat více a úplně dole je možnost plus připojit další aplikace. A v tomto případě se mi ukážou zase pouze aplikace, které jsou přímo propojeny s diskem Google. Instalace může být pro doménu nebo jednotlivce. Pokud máte admin účet, systém vám nabídne instalovat pro celou doménu, případně pokud nemáte admin účet a máte to povoleno od vašeho administrátora, tak si máte možnost nainstalovat konkrétní rozšíření pro svůj účet, ze kterého to děláte. Samozřejmě je nezbytné při instalaci se podívat na to, jaká oprávnění vlastně povolujete. To znamená, je vám to zbytečně neodklikávat, další dokončit, a doopravdy si přečíst, jaká oprávnění té konkrétní aplikaci dáváte. Pokud vám dané rozšíření nainstaluje administrátor, čili to je ta instalace pro doménu, tak potom také ty aplikace vidíte přímo v nabídce, vpravo nahoře, v těch aplikacích Google vidíte nahoře ikonky Googlých aplikací a ve spodní části uvidíte ty, které jste si doinstalovali od třetích stran. Třeba Screencastify, Lucid Chart, Lucid Diagram nebo tady již zmiňovaný Mind Map. No a která rozšíření a které aplikace jsou praktické, nebo které jsem třeba používal v posledním týdnu?
Určitě se jedná o rozšíření zvané DocHub, což je rozšíření pro digitální podpisy a editaci PDF-ka. Jakým způsobem ten DocHub funguje? Budu mít dokument, v tomto případě třeba tady PDF-ko GDPR, které budu chtít poslat k podpisu nějakému zákazníkovi. Kliknu si na soubor pravou myší a vyberu, že ho budu chtít otevřít v aplikaci DocHub. V nové kartě se mi vystreamuje daná aplikace. A já si tlačítkem sdílet nebo poslat řeknu, že budu chtít daný soubor poslat k podpisu. Vyberu tuto variantu, no a přidám někoho, kdo daný dokument podepíše. Vyberu si z nabídky a mohu si nastavit různá oprávnění a další možnosti a hlavně si budu moct manažovat pole, která potom budu chtít. To znamená, že tady do toho PDF-ka jenom kliknutím vložím, že zde bude políčko, do kterého se ten klient podepíše a například zde vložím vedle toho políčko, kdy ten podpis byl vygenerován. No a můžu zde také přidat třeba ještě dalšího uživatele, tady dám sám sebe, G Suite Day, přidám se a tady si hodím ještě další podpis. Vždycky vidíte, že každý podpis můžu přidat konkrétnímu uživateli. Tady říkám, že podpis v políčku 1 přiřadím e-mailu radovan@janza.info. Zároveň třeba i možnost, aby zde doplnil datum. No a druhý podpis, políčko 2, přiřadím sám sobě. V okamžiku, kdy mám hotovo, tak tlačítkem odeslat můžu ten dokument poslat k podepsání. A tím jste schopni doopravdy dělat digitální podpisování. Zde také vidím, jaký je přesně běh toho dokumentu, to znamená, vidím, v jakém je to stavu, kdo to podepsal. A zároveň mám také detailní auditní zprávu, včetně blockchainu, který můžu klidně použít pro vlastně případné nějaké soudní spory. Takže DocHub, velice praktické rozšíření, které slouží pro zprávu podpisů. Mindmap jsme si ukazovali, tvorba myšlenkových map. Další aplikace, velice praktická, je Lucid Chart. Pokud děláte různé diagramy, vývojové diagramy, tak doporučuji si do vašeho účtu nainstalovat aplikaci zvanou Lucid Chart. Ta sousední aplikace Lucid Press je podobná tomu, co známe z Canvy. Když se budu chtít vytvořit aplikaci soubor Lucid Chart, zase můžu například si dát přidat více a vybrat si z nabídky Lucid Chart. V nové záložce mi vyjede už hotová stránka s nabídkou různých templateů. Já si můžu zvolit ze stovek a stovek předpřipravených templateů, které se mi vlastně budou hodit. Kliknutím si nastartuju náhled, no a mám zde předpřipravený diagram nebo třeba časovou osu, kterou můžu dál upravovat. Jenom pro školní zákazníky bych doplnil, že Lucid Chart i Lucid Press jsou zdarma. Jo, pro komerční použití jsou spoplatněné, pro školy, které používají G Suite for Education, tak mají možnost si Lucid Chart nebo Lucid Press do domény nainstalovat zdarma. A vidíte, že můžu vytvářet diagramy, které se ukládají v mém disku Google. Další super rozšíření má název Autocrat. Jedná se o rozšíření, které se instaluje do tabulek.
To znamená, mám tady tabulku, zde mám například informace o účastnících nějakého kurzu a budu chtít, ať se mi z té tabulky účastníkům kurzu vygenerují certifikáty o absolvování. V tomto případě mám takový postup, že mám tedy hotovou tabulku, ve které mám seznam účastníků kurzu a zároveň mám hotový certifikát osvědčení v dokumentu Google. A všimněte si, že to funguje tak, že jsem do té šablony certifikátu vložil takzvaná slučovací pole. Slučovací pole není nic jiného než název sloupce v tabulce. Jméno, příjmení, název kurzu, které vidím i tady. Jo, jméno, příjmení, název kurzu. No a v okamžiku, kdy budu chtít vygenerovat certifikát, tak stačí, když v tabulce v doplňcích půjdu do doplňku autokrat, který spustím, no a nechám si vygenerovat ten dokument. Celý systém mi je krásně provede krok za krokem, co mám udělat. Ve výsledku to bude vlastně fungovat tak, že si nejdříve z disku Google vyberu šablonu toho dokumentu, šablonu certifikátu. No a on sám ověří, zda v tom dokumentu jsou slučovací pole, která jsou navázaná na ty tabulky, propojí to a tady vidíte osvědčení, vyberu a v dalším kroku on mě řekne, že jsou všechna pole správně propojena, zeptá se mě, do jaké složky v disku Google budu chtít pole ty certifikáty vytvořit ve formátu PDF nebo ve formátu DOC, no a dám vytvořit a je hotovo. Také si všimněte, že doopravdy jednotlivé tagy krásně propojil s tou tabulkou. Takže tady je tabulka, tak v tabulce, který také našel v daném dokumentu. No a vlastně v dalším kroce bych akorát potvrdil to, že budu chtít ty dokumenty vygenerovat automaticky. Takže autokrát perfektní doplněk pro generování certifikátů. Kromě toho je tady ještě Photos to Slides, což je velmi praktický doplněk, který mě umožňuje importovat fotky do prezentací. Takže já teď ukážu, vytvořím si prezentaci, presentation.new a mám za úkol vložit do prezentace 30 fotek, které mám v disku Google, a budu chtít, aby každá fotka byla na jednom slajdu. Velmi praktický doplněk má název Photos to Slides. Vyberu si složku, ve které mám fotky na svém disku Google. Takže dám importovat z disku Google. Vyberu si danou složku. V tomto případě to bude složka Traveling. No a on mi je z dané složky naimportuje fotky do prezentace. A udělá to tak, že vlastně každá fotka bude právě na jednom slajdu. Takže to je Photos to Slides. Další doplněk, a už finišujeme, má název Form Publisher. Tento doplněk se instaluje do formulářů, jak má v názvu, no a slouží například k tomu, že mám zde formulář registrace na akci, kde od uživatelů sbírám jméno, příjmení a například jakou variantu vstupenky si vybrali. Zároveň jsem si vytvořil také šablonu, a to šablonu, která v tomto případě vypadá jako potvrzení registrace, je tady nějaké logo a opět vidíte slučovací pole, což není nic jiného než názvy jednotlivých otázek. No a v okamžiku, kdy respondent vyplní registraci, tak automaticky se mi vygeneruje dokument, který se mi uloží třeba ve formě PDF do disku Google, ale hlavně respondentovi přijde e-mail s nějakým textem, který si připravíte a v příloze vidíte PDF-ko, které se samo vygenerovalo na základě vyplněného formuláře. Takže toto je rozšíření zvané Form Publisher.
No a poslední v našem seznamu má název Choice Eliminator a tady je v tomto případě už z názvu jasno, co se bude jednat. Můžeme si třeba říci, že tam každé otázce nějakou kapacitu a pokud je kapacita vyčerpána, tak ta položka z nabídky zmizne. Typicky třeba ve školách se to používá k tomu, když budu chtít, dejme tomu, dělat zápis do nějakých volitelných předmětů, nastavím si, že 20 lidí je kapacita, pokud bude chtít 21. student si formulář otevře, už tam ten daný seminář neuvidí. Choice Eliminator si velmi snadno nainstaluji tím, že ve formulářích kliknu vpravo nahoře na 3 svislé tečky, z nabídky vyberu doplňky a najdu si doplněk, který potřebuji. Jo? Má název Choice Eliminator. Tak a my jsme vyčerpali blesko rychlým tempem několik rozšíření a aplikací, které si máte možnost nainstalovat do svých disků Google. No a pokud jsou nějaké otázky, tak určitě je prostor na ně zodpovědět. Tak, ďakujeme veľmi pekne za prednášku doplnky aplikácie v disku Google. A aktuálne, pokiaľ sa dobre pozerám, tak nemáme na slajde žiadnu otázku. To znamená, že asi téma bola super pokrytá a nie je potreba klásť ďalšie otázky. A takže ja sa ti v mene organizačného týmu chcem veľmi pekne poďakovať za tvoju prednášku a snaď sa uvidíme ešte pri nejakej inej a možno aj zaujímavej ďalšej prednáške. Super, díky moc za hezký zbytek této perfektní akce. Mějte se. Ahoj. Ahoj.